Hit Marmot je hra na NES. Hned ji spouštím. A musím si posunout kameru. A hele, ono to bude asi na světelnou pistoli. Doufám, že mi to bude fungovat na myši. Kde končí ten obraz? Ježiš, až někde tady. Vylízá ta příšera. No, by mohlo být ono. Takže jedna krysa, dvě krysy, vylepšená jedna krysa, nebo pokročilý dvě krysy. Já hru za krysu, jo. Spíš budu střílet krysy, ne? Animované dveře. A to už hraju, to nehraju, to je demo. Jo, to je krysa to modrý, aha. No to je divná barva teda. No ale počkat. Kde to jsem? Já tady klikám úplně kam jinam. Jsem tady ještě vůbec. No dobrý, můžu zaměřovat. To bylo zajímavý demo. To jsem teda nehrál. Hejbal jsem myší. Ale nic to nedělalo. Takže já to tady odstartuju. Kooperace pro dva, anebo machine gun. Budu kooperovat s kým? Sám se sebou. Ježíš, plácní krtka lopatou, co to je? To nechci. Jenže já vidím zaměřovač. Já nevidím zaměřovač. Moment. Musím to pauznout. Tohle musím vypnout. A musím se dívat přímo do emulátoru, protože tam vidím ten zaměřovač. A nebo, moment ještě, já si tady zapnu někde, se tady zapínalo kurzor v OBSku, no, ale to asi teďka nenajdu. Počkat, takhle, nastavení, jo. A teď by mi to mělo fungovat. Takže já zkusím si to zapnout. No teďka zase nevidím tu hru. Musím přesunout pryč. Zapnout. Teď. Jo, už tam vidím zaměřovač. Takže. Ne, že já můžu vyjet z toho emulátoru pryč, to je blbý. Protože já z něj vyjedu a zmáčknu něco, co nechci. Třeba zavřít nahrávání a podobně. Si to tady pozavírám, abych omylem něco nezavřel teda. Nemůžu si tu myš nějak omezit na ten emulátor, to asi tady nejde. Tak, pokračuju. No, sakra. A to je teda ta krysa taky. Má to být sice krtek. Protože je to modrý. Takže je to krysa. To dává smysl. No tohle nechci, tam to bylo lepší. 7 a druhý hráč 0. Ale že to bylo pro dva, jo? Já nechci pro dva, já vím, že jsem dal kooperaci, ale ježíš, znova zase tohleto. Zase se ani netrefím. Pas je 6. To je jako, že jich mám 6 na střílet, jo. 4 mám. 5. 6. Ještě 6 krys. 9 nábojů mám. Trefil jsem se 10krát. 11krát. No, dobrý. A co? Jdu dál nebo nejdu? To jako jenom, že vyhraju nad tím druhým hráčem, nebo co? Třetí kolo. A furt to samý, ale ne. To schytal hnedka. Kolik mám nábojů? Je jich tam 14. 21 nábojů. No tak jestli tohle bude celá, to je blbost, to nemůže být celá hra. Víte, tam chodila krysa v nějakém obýváku, to vypadalo mnohem líp. Jak to, že ho to netrefuje, teď jsem naprosto přesnej. On tohle bylo vedle, to chápu.
tohle mělo být vedle. Já jsem trefil to vedle a pak zadal myší na něj a ono to sejmulo. 26. On se tady modlí. Pokračuju furt dál, ale... No tak uvidíme, no. Až tam bude stay level, tak zjistím, že to asi nikam nepokračuje. To je zajímavý, to jak reaguje divně. Už po druhý se mi stalo, že jsem vystřelil mimo, jasně jsem to viděl, ale jak jsem zajel ještě na toho krtka, nebo krysu, tak ho to ještě sejmulo. Deset, no. A proč já se takhle divně tvářím? Vůbec ne výherně. On se tady jenom modlí a je v klidu. A já jsem takový nějaký divnej. Takhle jes. No já to tady budu takhle trefovat, dokud neprohraju. Předpokládám, že se to furt nějak zrychluje, anebo že jich tam míň, nebo mám míň nábojů, nebo něco. No, nábojů mám koukám dost. Asi rychleji zalejzaj. To vypadalo, jako bych měl trefit. Jo, občas mají ten hitbox hrozně malej. No, tak tohle se asi hraje tak dlouho, dokud to zvládám, no. 8 jich mám trefit. Teď bude určitě tady. Úplně jinde. No, co to? Podvody. No je to možný. Jen co jsem se rozhodl, že to dohraju, tak to prohraju. No to jsou jasný zásahy, ale... On mi to vůbec nepočítá. To bylo těsný. Jsem nesměl udělat teď na konci žádnou chybu, ty poslední tři zásahy nebo kolik, jinak bych to nedal. Tak 8 jich mám zase trefit. A jsem měl i předtím 8, tak oni jsou asi furt rychlejší jenom. Jsem čekal, že jich bude se zvyšovat ten počet, kolik jich mám trefit. Ne, oni jsou asi rychlejší, protože teďka mi to jde čím dál hůř. Teď už to nedám. Prosto jasný zásahy. Tohle bylo třeba naprosto vedle, ale zase jsem na to zajel. No a teď jsem to nedal. A game over. Zajímavý. Tak si dám jiný mod. A tam bude určitě ten jiný level. Dám si pořád... No proč dvě krysy teďka? To vypadá jako, že jsem hrál pro dva, ale ten druhý vlastně tam nehrál. Hleda, že by měl druhý zaměřovač na tý samý. No, zkusím to dát ještě takhle, ale vyberu jiný mod. No tak to nechápu, tohle. No, zkusím to, uvidím, co to udělá. Pro dva hráče. Jenom 6 stačí zastřelit. No, takže teď jsme tam dva, tady má on ty náboje, tady já. Body jsou jenom podle jednotek zabitejch. A ne to skóre, co jsem tam měl předtím. Poslední náboj. A ještě dvě krysy, já už nemám náboje. No, takže jsem vyhrál a jdeme dál. A tady jako co? Vždycky někdo vyhraje. Čekaj, já trefím aspoň jednoho a vyhraju. Takhle trefím jednoho. Čekaj, abych to mohl vystřílet. Třeba ta hra rychleji skončí. Ale teďka ještě asi má šanci ten druhý hráč. Bych mohl tady nějak vyzkoušet, jestli tam mám nastavenýho druhýho. No, to bych musel nějakou druhou myší. No. To není Amiga, abych tady měl dvě myši. A ještě dvě krysy a je to.
Zajímavý. No, takže tohle bylo divný. A teďka Machine Gun. Furt to samý. Aha, stačí držet, ale tady všechny vykosím. To by mělo být jednoduchý. Co je? Aha. Mně došly náboje, já jsem si nevšiml, že je to taky na náboje. Já jsem si říkal, to tak rychle střílí, tak to tam bude nekonečno. A ono prdlajs. Mám nula. Jsem se do toho tak zažral. Natrefil jsem 4. A podle mě bych měl jich trefit 6, ale stejně vyhraju. Ne. No tak já už ničemu nerozumím. No takže to byly normální krysy. Si dáme normální 2 krysy. Kooperace. Budou vykukovat 2. Aha. No dobrý, no, tak vykukujou 2. Jako lepší. A když se hraje pro 2, tak ještě lepší asi, no, ale jako jinak nic moc, no. Ale rychleji se odpočítají asi, se mi zdálo. Že jich je tam stejný počet, ale lezou po 2, takže je to rychlejiš odbitý. Takže jsem rychlejiš prohrál. No takže tohle víme. A tady ty pokročilý krysy. Máme kooperaci. Tak co budou dělat? No tak já jsem myslel, že to bude ten opívák a ono taky nic. Aha, to je hodná krysa. Tu jsem neměl zabíjet. To má nějaká vykulená, ježišmarja, kdyby měla aspoň jinou barvu. To má nějaká vykulená, tam nahoře. No ničem se skoro netrefil. Vyles. Taková usměvavá vykulená a přesto zlá. No, takže jsem jich trefil 6, takže jsem to dal. No to je teda celá hra, tohleto. No to můžu tady vystřílet, mám hodně nábojů. Už nemám žádný. No tak to teda, to je všechno? Já jsem myslel, že to bylo asi nějaký intro, nebo co, že tam ve obýváku běhá krysa. A vůbec to nebyla hra. To je jenom tohle. Sice trošku propracovaný, že to má víc módů. A jde to i pro 2. Ale jinak nic. No, takže tohle to pokročilý, to bude jenom zase ty 2 krysy. No to je všechno. No, možná to jde i dohrát, teda to nevím. Kdybych si dal ten Machine Gun, abych to ještě zkusil. A tak to já zkusím. A když to dám na ty 2 krysy, to bude asi těžší. Protože oni mi budou ubejvat po 2. A já to nebudu stíhat zabíjet. Taková pěkná animace těch dveří. Tady bych čekal nějaký RPGčko. Teď je tady obejvák. Co je to tady ten flag? Krysa. Chlást. Jo, ona to nese žrat. Ona žere. Nějaký sejra nebo co? Fialovej nebo růžovej sejra. Tak to bylo intro, no, to nebyla hra. To intro vypadalo teda líp než celá hra. No, takže já zkusím ještě jednoho krysáka. Dám si to s Machine Gunem. A teďka na ostro to zkusím dohrát. Což se mi nemůže v životě povíct, protože to bude jak Tetris, potom tak strašně rychlý, že už to ani nejde, si myslím. 90 nábojů mám. Mám jich zabít 6. Tak
Takže zatím tohle by bylo úplně v klidu. Už jsem jich zabil 8, že jo, takže to je v pohodě, už se nemusím snažit. To netrefil. Ty zásahy jsou divný. Patnáct jsem jich trefil. Nevím, proč je tady teda ten druhý hráč, když vůbec on nehraje teďka. Nebo jestli taky může hrát. Ale to je blbost. Nebo jako, že bychom hráli dva za jednoho hráče. To je taky úplná blbost, že tady je jedno skóre. Tam jsou dvě. Pět a ještě jeden a mám to. Tak. Já je nebudu trefovat, protože když je trefuju, tak oni se tam zaklepou a zdržujou zbytečně. Takže když už mám splněno, tak je nechám odlítnout. Ať zmizej. Ať jdu rychlejš dál. Navíc mi zbydou. No, mi to přidalo jenom nějaký skóre za nějaký zbylý náboje, ale ne za všechny. Takže kolik teďka? 6. Furt. To je furt stejný, nebo? Co to tady na mě zkoušejí? Tři. Čtyři. No tohle je jednodušší s tím kulometem. Šest. Hotovo. Tak, teďka. Vypadněte všichni. Mám 79 nábojů. Dá mi to body za nějaký, který jsou asi jenom nad 50. Nad 64? Je divný. Tak jsem ve čtvrtým. Do desátého bych se mohl dostat. Tam uvidíme, co se stane. Třeba tam bude nějaký závěrečný boss. Krysí boss. Což teda nebude. Já si myslím, že tam nic jiného nebude už. Ani konec tam asi nebude, bych řekl. No, to je zase 6. Hotovo. Tak se to asi jenom zrychluje. A to je celý. No zase 64. Tak asi opravdu to, co je nad 64 nábojů, tak je bonus. Nevím teda proč takovýhle divný číslo, ale zřejmě jo. 8 jich mám trefit. Už to zvýšili. Ze 6 na jednou 8. Parádička, kulomet, s tím to jde, tak 8 mám splněných, ostatní nechám proběhnout, 68, takže za 4 náboje dostanu bonus. Je to tak? Takže jsem v 6, asi v 10 se zase změní cíl, teď je to teda 8. Jsem ho minul. A poslední, hotovo. Zase bude nějaký bonus za náboje. Ale vykukuje už teda rychle. Že by se to vždycky po 5 levelech nějak stížilo. Nebo zrychlilo. Je to možný. Cíl 8. Vylez v prostředku, kde jsem si říkal, teď už tam nevyleze, když tam vylez minule. A on znova, zrovna jo. No, už mám přes polovinu hotovo. No jo. A je to. 72 nábojů mi zbylo. Taková hromada. Tak jsem ve 8. Pořád 8. Teďka v prostředku nevyleze.
To už by byla moc velká náhoda, kdyby třikrát za sebou vylez v prostředku. I když on ve skutečnosti vylez, no, protože minule vylez dvakrát v prostředku za sebou. No teď už mi to tak nejde. Na konce ani nebudu mít bonus za náboje. Ale už to mám splněný. Takže teď nedostanu ani korunu za náboje. Tak to nechápu vůbec. Teď jsem dostal bonus za všechny náboje, co jsem měl. Tak nevím. Tohle je taky zajímavý. No něco se musí stát, až tady budu mít 999. Takže devátý kolo a potom se něco stane. Potom se to zase zrychlí a zvýší se počet, kolik jich mám trefovat. Si myslím. Ale to už bude podle mě nereálný. Teď už je to dost rychlý, ale ještě to stíhám a potom už to bude rychlý a už to nebudu stíhat. Tak. Takže bych měl vyplejtvat teďka ty náboje, abych měl méně než 64. Abych měl víc bodů. To je nějaká chyba, ne? Nebo mi to teďka možná přidává víc? A nevím, kolik mi to přidává za jeden náboj. Tak teďka desítka. No jo, už jich musím trefit 10. Změnil barvu na růžovo. A že by to bylo nějaký rychlejší, to se mi nezdá. Jsem čekal, že jenom vykouknu, zalezou a vůbec nic nestihnu. A docela stíhám. No akorát, že je větší limit, no. Tak počkat, já vystřílim takhle pod 64. 160 tisíc mám. Dává mi to stovky. Takže jedenáctka. Trošku jsem minul na začátku, ale už jsem se do toho zase dostal. Takže to, ono to půjde. No, horší bude, jestli u téhle hry někdo přemýšlel a řekl si, to bude moc rychlý, už to nebudeme zrychlovat. Tak tady budu hrát týden a budu v tisícím levelu za chvíli. Ale to taky nebudu. Už jsem málem taky nebyl. Jsem nahrál jenom jeden bonus navíc, než bylo potřeba, a tak mě to vyděsilo, že jsem ani nezačal taktizovat s těma vystřelenýma nábojema. Takže 94, nevím čeho. 12. Bude to chtít větší soustředění. To bylo tak velký soustředění, až jsem ho netrefil. Tam neléz v té malý děuře, tady, kdy máš větší hlavu, tam se líp trefuje. No, jsem se taky netrefil, sakra. 7. Ještě je furt málo. Já normálně to nedám, za chvíli bude game over. Ještě jednoho, uf. Poslední tady byl, no už jsem to málem nedal. No a teď to taky načítá ty bonusy po stovce, jo. No, takže nevím, proč to zaseklo na 64. To je takový divný programátorský číslo, že to bude nějaká chyba. Tak do 15. se možná ani nedostanu. Už je to tady. Doprčic. Že by byly opravdu rychlejší. Jenom jsem si toho nějak nevšim. Uf, mám to. 51 nábojů, takže dostanu za všechno body. Já se chci dostat aspoň do 15. 114, takže na stovce není konec. Škoda. No, to je ještě dva levely. To nedám. Nebo jeden. Už ta 15 bude zase rychlejší. Myslím, že jo. Tohle je dost rychlý, sakra, my se nějak rozjeli. No, tak tady končím. Jsem skončil. Už to určitě nejde.
No, jeden mi chybí. To je game over? Ježišmarja. Proč aspoň do té 15 jsem se nedostal? Tam mě to mohlo zesmažit. Ale že by byl konec v 15, to se mi nějak nezdá. No ale kdybychom hráli pro dva, tak by to bylo asi jednodušší ještě ke všemu, protože... No tam nevím, jak to vlastně funguje, jo? Počkej, já se podívám ještě. Když si to dám... A počkej, tohle ne. Si dám jednu krysu, dám si to pro dva. Jsme oba na jednou. Každý má náboje. Takže máme vlastně dvojnásobek nábojů. Ale ono to chtělo 6, no to je... No takže je to jednodušší pro ty dva. To se nijak nestížilo, naopak máme dvojnásobek nábojů. A chce to pořád zabít 6 krtků. Takže já můžu hlídat polovinu děr, druhý hráč taky druhou polovinu. A je to v pohodě, no. No takže to by bylo... Hit Marmot, nebo jak se to jmenuje. Grafika šílená. Čekal jsem teda, že to bude něco podle toho intra. To intro je celý lepší nebo hezčí než celá ta hra, no, protože animovaný dveře sice, už to vypadalo jako nějaký RPGčko, ale ve finále je to hra na jednu obrazovku, kde se střílí krysa, která leze z díry. No. Ale zase na druhou stranu je to trošku propracovaný. No, trošku dost, na to, že je to taková jednoduchá hra, tak je to dost propracovaný. Je tady spousta módů. A jde to i pro dva na jednou, takže to je zase dobrý, no. Ale proč se tady dělají, kdyby místo tohohle udělali nějaký... Třeba tady, že by lezli, právě jsem si myslel, že tady poleze krysa a ji budu trefovat. A ono nic, no. A když už to tady mají, tak to mohli udělat. To by nedalo za tolik práce, no. Žere. A zdrhne. Si žral tam něco růžovýho, no. No takže to by bylo všechno. No jak já to budu hodnotit? Co tomu dám za hodnocení? No za to, že je to takhle propracovaný, i když je to tak jednoduchá hra, tak asi průměrno. Nevím, uvidím. Takže já to vypínám. A půjdu vylosovat hru na příště. Teď zase pozapínám všechno, co jsem tady měl zobrazený a musel jsem to vypnout. Takže tady máme, já si ještě posunu kameru. Tady musím doplnit, tady jsem si napsal to, co jsem tam nepromítnul, ty posílení platform, takže tady máme 33, Martin, Forkis 81, to je 44, Petiu, ten má 109, a Filip, ten má 30. Tohle to můžu teda odstranit. Díky za podporu. Většinou se to nastřádalo za hry na přání. A já teda odečtu jedničku. A vylosuju platformu, ze které budu hrát něco příště. Takhle. Šoupnu to sem. Tak. Tak, co pak to bude? Amiga. Takže něco na Amize. A to si hnedka vyzkoušíme, jestli už opravili tenhle ten losovač. Protože na Amize je hodně her. Jestli to bude fungovat. Já si teda tipnu, že to fungovat nebude, že to neopravili. Sice mi ještě jednou napsali, respektive já jsem jim napsal, jestli se na to podívali. A oni, že se na to teprve ještě podívají, znova odepsali. Tak teďka to tam vkládám, ale určitě to fungovat nebude. Nahrál jsem jim video, jak to nefunguje, aby věděli. Dokonce se na to video podívali, což se divím teda. Ale tipuju, že to nebude opravené. Tohle ještě furt v pohodě. Teďka vlastně tohle už se nestalo předtím. Jenom se tam znova objevil kurzor a nic. On je taky možný, že se aktualizoval prohlížeč
a bylo to tím, a to taky to mohlo opravit. Ale teď už to skoro vypadá, že to bude fungovat. A nebo nevím, no. No jako dlouho to trvalo, to jo. Ale že by to opravdu opravili. 3002 her, jo. Takový hezký číslo. Se mi nezdá. No jo, mají pravdu. Přidat. No funguje to? Tak buď se to opravilo samo. No tohle je ale zase nějaký pomalejší. Tohle bylo minule rychlejší teda. Zvětšení. Nebo to opravil ten prohlížeč, že se nějak sám aktualizoval. A nebo to opravdu opravili oni. Každopádně vypadá, že to funguje. Takže můžu losovat hru. Kampfgruppe. Ne. To je něco německy. Tomu zase nebudu rozumět. To se nedostanu ani z menu zase. To je nějaký grupáč v kempu. No nevím teda, co tohle to bude. No to jsem na to zvědavej. Tipuju, že je to na jednu disketu. A nebo na 12, když je to německá hra. To jsou takové dvě možnosti. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahrajou bez losování. A máme tady novýho podporovatele, tady, to Filip. Dostal chobotnici, respektive kouzelnej ten, co to vypouští ta chobotnice. Ingoust. No. Takže si ho může užít. Jak ho využije, je na něm. A jak já využiju tuhle tu hru, to jsem teda zvědavý. Trošku si toho bojím, co na mě vybavne příště. No. Takže nějaký Kampfgruppe. No, radši si ani nechci představovat, co to je. Uvidíme.